jsem se ještě nepřipojila nějak přednostně, prostě udělám promítám. Takže můžeme začít? Jste všichni nepřipraveni? Takže to nějaký nebo jestli má těma nějak problém, tak máme kůčilo. Tak, jsem si učitla. Tak, já bych prvnil, že jsem si učitla. Takže to můžu? Jo, jasně, tak já vás teď je 19 hodin 8 minut. Jsme s našimi schopni, pan Parpan je online, zdržilo se to a omluven je někdo, já teď nám přehled, jestli paní Maštíková? Maštíková je dohle, to je na celou schůzi, na schůzi vyhodnější a dorazí. Jo, oni mají tu schůzi, to dobu jej, jo, dobře, takže paní Maštíková není nicméně s našimi schopni a to připojí. Tak, začneme tedy návrhovou komisí, zapisovatelem, a takže zapisovatelkou dneska bude rychlejší než digitalizace. To nevadí. Já se budu brzdit trošku. Já se to dočítal. A už se. To mém věku měří, že se nejpější. Už je na mě chodila. Dej pokyn, kdybych mohla pokračovat. Můžu, jo? Ne. 11 hodů na programu. To by jsou moc hezky. Já můžu šlekat v ruce. Hele, podívej, Radko, neznám se. Já musím se připojit. Ale mohli bychom zatím tedy zvolit návrhovou komisi a zapisovat to? Cože? Vám to ručně, ale to osvědčená metody. Takže zapisovatelkou bude paní Linhartová, ověřovateli zápisu přihlásil se někdo? Pan Zavěčič, návrhová komise, pan Hošek, předpokládám. Ano, tady si přijde. Dobře. Takže hlasujeme o celém. Takže já bych přečetla program, tak bych byl vyvěšen. Takže volba pracovních komisí, schválení programu jednání, zprávy starostky a jednotlivých výborů, za čtvrté novostavba, tělocvičný návrh na optimalizaci ceny, žádost o koupi pozemku, opatření číslo 153/48 a 153/49, KU Kamínku Velkých Přílep. Další bod, víceúčelové hřiště v obci Velké Přílepy, dodatek smlouvy číslo 1.
Teza sedmé. Územní studie Boušovský sever ve Statenicích, plocha Z03B. Za osmé. Třetí aktualizace vzor Středočeského kraje. Za deváté. Rozpočtové opatření číslo 3 rozpočtu obce pro rok 2022. Diskuze s občany a za jedenácté. Různé. Tak, tam se chcete někdo doplnit program nebo ano? Ano, já jsem to avizoval, prosím doplnit bod, který se týká napojení Rostocké a Podmoránské, respektive na Podmoránské, že bude potřeba objednat nějaký drobnější projektový práce na zlepšení toho stavu, který tam je, a nevím, jestli to bude hlasovatelné nebo ne, ale prostě bude se potřeba něco objednat, takže... Dáme to do ostatního, do různého teda? Nevadí, jo, pokud z toho vyplně potřebné, tak je mi to jedno, jo, jestli to bude samostatný bod. Já jsem k tomu něco, nebo všem jsem k tomu něco psala. Pokud to bude, pokud takže nevím, jaký je vysloveně tvůj návrh, ale já bych to asi dala do bodu různé. Nemám s tím problém, takže jenom. Takže jenom, že to by to nemělo zapadnout, takže by se k tomu mám. Tak já budu mluvit o té petici, co podali občané. A já to potom mám, já jsem to budu strvat nějaký materiál, protože jsem myslel, že to může být z toho být od programu, ale nemusí, jo. Záleží na tom, jak se teďka. Rámce už se taky může udělat, v podstatě už se není problém. Jo, nekomplikuju situaci. Dobře. Takže zařadíme do různého, tak já nechám o programu hlasovat, aby kdo je pro, pokud nejsou žádné připomínky. A pan Parfán? Pan Parfán není zatím. Není pro, ne, není. Pan Parfán se nám ztratil. Všichni pro. Takže asi vyplníme tuto technickou pauzu zprávami, jednak mám takovou krátkou zprávu já, a potom předsedové jednotlivých výborů, pokud mají nějakou zprávu. Tak od minulého zasedání uběhl necelý měsíc. Na obci byla kontrola hospodaření ze strany krajského úřadu, nebyly zjištěny žádné závady. Pokračuje stavba chodníku a odvodnění v Podmoránské ulici. Pokud by se zastupitelé chtěli zeptat na nějaké podrobnosti, tamhle raz, dva, tři, čtyři, čtvrté řadě sedí pan Čermák, který má na starosti stavby obce, takže vám může něco ozřejmit. Myslím, že bychom s ním mohli konzultovat i potom tento navržený bod. Tak. Občané lokality Slavíčková ulice u Rybníčku doručili petici na obec, ve které projevují nespokojenost s průjezdem ulice Podmoránská v tom úzkém hrdlu napojení teda ulice Rostocká, a požadují především odstranění nebezpečných kamenů před sousedící nemovitostí. My jsme se o to snažili už několik let, jako, respektive oslovili jsme člověka, o kterém víme, že tam ty kameny umístil. Ale silniční správní úřad obce zaslal majiteli pozemku, majitelem pozemku je krajská správa údržby silnic, neboli tedy kraj. Takže jsme na kraj a krajské správě a zároveň správnímu orgánu Černošice poslali opakovanou výzvu k odstranění kamenů na pozemku, a ať už si to prostě vyřídí, jak je. Nicméně budeme na tom trvat, aby ty nebezpečné kameny byly odstraněny, protože je to tam opravdu tím, jak se postavil podnik, tak ta silnice se tam zúžila a je tam nebezpečí třeba pádu na ty kameny. Nelíbí se mi to prostě celou dobu, co to tam je. Teď ještě ta jejich nebezpečnost vzrostla. Pokračuje revitalizace parku u Potopka a v červnu by měla být osázená břehy, tedy nové vodní nádrže. Z kultury 7. května uspořádala obec vítání občanů. V tuto chvíli, nebo respektive tento týden, příští týden připravujeme podepsání smlouvy s dodatelem stavby komunikace ulice Pod lesem, firmou Rockstav.
pak bychom tedy udělali nějaké přílepské ukazovky, taky ty děláme vždycky představbou, to znamená představit firmu, představit stavy vedoucího, zejména pozvat tedy osobně občany v té ulici, aby věděli, co je čeká, kde parkovat, jaké budou mít vjezdy, výjezdy a podobně, a jak dlouho budou v té ulici omezení. Pokračuje také příprava na stavbu multifunkčního hřiště a z kulturní oblasti pak připravujeme na 3. června další roční festivalu přívatského ledění Večer šanzonu, na který vás srdečně zvu. Tak to vás tak ve stručnosti za ten necelý měsíc moje zpráva. Já bych se zeptala jednotlivých výborů, možná dopravní výbor, bude něco mít pan Rykl? Vlastně jsou to tři věci, které byly na pořadu, ale v tuto chvíli o nich nemá smysl asi referovat, protože jedno je samostatný bod programu, to je lokalita Boušovský ve Statenicích a dopravní řešení ve čtyřech bodech, který jsem připravil, a ostatní zastupitelé měli možnost se s ním seznámit, dostali z toho mailu. Druhý téma je, který jsme probírali už teďka na kousli, to je Podmoránská, a třetí téma je zásady územního rozvoje a aktualizace, o který jsme připravil pan Zaviačič, takže potom poprosíme, aby on to má tento krát připravil. Jestli to jsou vlastně studované body a hlasovatelné. Takže tři tyhle akce, a teď už nemám nic dalšího, protože ke všemu ještě bude řeč. Ano. Tak dobře. Další výbor, já nevím, jestli chceš mi to říct, sportovní výbor, co jste požádali? Ano, tak sportovní výbor, pořádali jsme sportovní den. Někdo možná se zúčastnil tady ze sálu, tak myslím, že se to zase povedlo. Bylo to zaměřené na všestrannost, měli jsme tam od běhu až po cyklo a potom novinku z Českého olympijského výboru, takový reakční světílka. Takže bylo trošku méně dětí než loni, o něco méně, ale asi tak zhruba 160 dětí přišlo. Chyběly ty nejstarší, protože teď už fungují sportovní utkání a závody, a tak myslím si, že měli jiný program. Ale jinak jsme měli zase sponzora Kaufland, každoročně daroval nám vlastně nákup v hodnotě 2000, pan Farfán to zajistil. My jsme tam zajistili všechno potřebné, takže nikdo se nezranil, myslím, že si to všichni užili. Další akce bude 22.6. T-Mobile olympijský běh, to je středa, a bude to v podvečer. Tam jsou přihlášky online a začneme to teď nějak zase dávat na weby a tak. Takže zveme srdečně. Trasa bude v té koloně, protože tím parkem se teď... Ale teď by se dalo běžet parkem, protože už tam jsou ty nebezpečné stromy. Takže teď je ta trasa sem to se potom na původní místa. To se chce dělat. Jinak myslím, že rybáři, pane Žílo, požádají taky na něco pro děti, je to tak? Nebo? Budou 25. června, pan Žilovský to má. Ne, 25. června, je to stejně? To je tu? Nebo kdy to děláte ten týden? 22. Tak to je středa. Takže ono to 25. bude vlastně takový spíš pořád, nebo takový to hurá na prázdně, když jsme dělávali taková jako podobná akce u Rybníka. Tak. Ano. Jestli by bylo možné dát i tištěný plakát na nových narážek. Protože když to dáte na web, tak já jsem se tomu trošičku přispěla, protože bylo jiný plakát. Kdo nebyl na Facebooku a nemá stránky, tak to nemáme. Já jsem to poslala tobě a poslala jsem to ve školce měli, ale to chce i pochci. Jo, to já jsem že byla tak zamyslená, že jsem poprosila paní něco na obec a paní Sičerová potom to umístí do těch zasklených a nezasklených. Já jezdím jinam do škol. Ona mi říkala, že to rozvěsí. Měla jsem čas to zkontrolovat. Byla jsem nějak zaměstnaná. Takže si s tím mobilu přinesem, protože ještě tak na to podobně, já potom podívám, aby to muselo, všude máme takovou novou výměřku, kdy vás na tom vešku tý věce, tak tam taky si zvedám, že se vystali spustili v téhle mohli to běhat, ale opravdu za to máme, jako kdyby se zocnilo. Jo, tak to je prostě, měla jsem toho hodně, takže jsem to musela paní kniče. Jasný, ale...
Dobře. Tak Tomáši, se zabýváš ještě technikou a technikou. Máte ještě někdo něco z výboru? Já teda nemám já ale ze školky. Jestli můžu říct zprávu ze školky, proběhl zápis pro školního rok 2023. Zápisu se zúčastnilo 63, ač už teda dvě přihlášky, paměťka zapomněla na zápis, takže bohužel asi pozdě, ale přeci podá je. Měli jsme 45 volných míst, 45 míst bylo obsazeno, byly přijatky všechny uchazeči, kteří dovršili věk 3 let, včetně dvou dětí, jedno je zářijový a jedno je říjnový. V současné době nebudeme teda pro příští školní rok žádné volné místo, přesto všechno podle zákona musíme, nebo vyhlášky musíme udělat zápis v červnu, než to bylo 15. pro ukrajinské děti. Kontaktovala jsem už středočeský kraj, protože ty kroky jsou další, že teda já mám informovat zřizovatele, takže teďka informuji zřizovatele s tím, že my ukrajinské děti už nám tam žádné místo nezůstalo, nezůstalo nám tam ani pro děti podzimní, které ještě dovrší těch tří let chybících ve velkých tří letech. A přesto všechno zápis teda musíme udělat, pak musím nahlásit skutečnost, kolik uchazečů se zápisu zúčastní a zřizovatel se má postarat o umístění dětí předškolního vzdělávání. Pokud nějaký zřizovatel se má postarat o umístění předškolního dětí, to se jim dojte dotazky do školky, ne? Ne, už platí, že se má postarat o děti, které dovrší ten věk 3 let. Tam ty mají přednostní právo. No. Kdy vznikla tato novinka? To je oni každý rok, tyhle roku 2018 a 2019 přidávali roční, že zřizovatel má povinnost 4 lety, pak už měl povinnost 3 lety, ale a tady i 2 lety. No, ty tam a pak už je tím nenarozený. Tak jenom to říkám, abyste o tom věděli. Středočeský kraj neví, jak se dál má postupovat, když místa nejsou. Zřizovatel, tak jenom vás informuju, abyste o tom. Ale no tak, to je všechno takové veselé chvilky. Opět kolečko se má absolvovat takové, že zřizovatel zajistí doma s dětem v předškolní vzdělávání sice třeba 60 km. Paní mě ale upozornila, že už i tyto školky jsou obsazeny a místa pro ukrajinské. No tak my můžeme nabídnout nějakou, já bych hodně říct, vydali nějaké skupiny dětské, že jo? Takže tam by třeba eventuálně se nějaké místo našlo. Vyčkejme, nestahujme to, ty děti není kdo. Ne, já dobře, byste věděli. Jasně, já jsem připravena. Dobře. Dobře. Tak, ještě nějakou někdo zprávu? Nikdo? Já jenom tady ještě doplním, že byly nějaké jednání na soudu, na téma Itali. Diskutovala se tam Čelša Dalmu na 240. Jediné, co tam bylo vydefinováno, je, že stále díky EJE tam je povinnost zprovozit jako celé všechny tři etapy. To tam pana Zas. Já tam nebyla. Zastupce. Ale určitě jo. Jo, někdo, jestli to vyklonil. Že to bylo zprovozit jako celé, k vykupuji se aktuální pozemky na Kroup. Tam ta etapa je vydal a kopnu, kde jsem měl. To dělal se ekologicky? Dělal. Přesně tak. A měl by se kopnout v první 2025. Pak tam byly vize, které řešili tramvaj na Sundelo a pak se tam pohádali projektanti, kdy tam jeden ukázal možnost 208 sudů, aby se dal tramvaj probojit kolem Kroměřic až na Dobrý Lán, kde se počítá s končnou tramvají, která by tam byla na Dělké Šárce. Takže takhle je sci-fi. A tak v roku říct se na té tramvaji pracují dlouhodobě, nebo ty o tom dlouhodobě mluvíš, že ještě za minulého, před minulého pana starosty. Velmi rychle a po 2. do 7. července nás čeká zase uzavírka minerálky, to nám je uzavírka. A je nějaká zpráva, jak třeba dlouho bez třeba dostat toho odkudu
přejdeme k dalšímu bodu, asi k tomu stěžení dnes, což je tedy novostavba tělocvičny, návrh na optimalizaci ceny dalším. Tak, já teda začnu historií, kterou jsem tady v podstatě dětní ty datumy, kterou jsem dodáhne, tento projekt, který jsme ještě zakopali do hlíny. Udělali jsme výběrové řízení, které vyhrála Alfalge, která s náma podepsala na konci listopadu smlouvu o dílo a bylo dohodnuto touto smlouvou a dodatkem, že se převezme stanoviště 1. dubna, což už se nestalo z několika důvodů. Jeden důvod byl, že nám končilo stavební povolení, které jsme požádali o prodloužení. Požádali jsme o prodloužení a to se měli tam ještě termín možnosti povolání z prodloužení řízení. Druhá věc, která nebyla platná v době prvního štatí, byla postanovení plynařů, zaměření plynu, které se taky odmluvovalo a sice vlastně se měnilo dokumenty, ale byl poplatnosti dokumentů, které se taky požádalo služní dokumenty v pořádku. 6. května ceny, které v průměru bylo o 13% na položce, ale v výsledku to bylo 16% celkové ceny, což znamená asi 24 milionů. Na základě tohoto jednání bylo dohodnuto, že jak už jsme tam narazili na ten položce na nějaké nesrovnalosti výpočtu, a ty podklady dodali a celková částka, o kterou chtějí navýšit cenu, je 23 milionů 900 plus 80 tisíc korun dodatku rozpočtu v rámci výběrové řízení. To znamená, že pro nás zhruba 24 milionů bez daně, než z našeho pohledu je možné ze zákona o zadávání veřejných zakázek. Společnost argumentovala. Společnost poslala právní rozbor, my jsme požádali o právní rozbor, který jste měli v podkladech, který popisuje možnost navýšení ceny veřejné zakázky až o 45%, což o to požadované navýšení. Ano, máme tady pana Polanského. Pana inženýra architekta Polanského, který se dostavil osobně jako zástupce firmy a asi nás seznámí s tím, proč tedy firma požaduje takové navýšení ceny tělocvičny a samozřejmě mu můžeme pokládat otázky. Takže byste byl tak laskav. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Já si myslím, že ta rekapitulace byla celku věcná, stručná, odpovídající tomu, co se skutečně událo, respektive to, co bylo předmětem toho jednání paní starostky, teď v pátek, už 14 dní v pátek. Určitě bych
bych nechal prostor především na vaše dotazy. Já si myslím, že ta situace je jako všeobecně známá, protože tam jsou popsané té časové příze, té časové ose, jsou tam popsány i ty termíny. To znamená, jestli naše společnost v rámci podání nabídky do výběrového řízení kalkulovala s nějakou realitou trhu, která se datovala v říjnu 2021, tak sledem různých událostí, které asi nemusíme to podrobně rozebírat, ale je to covidem počínaje a válkou na Ukrajině konče, se ceny stavebních vstupů pohybují mnohdy i o 10% v meziměsíčním nárůstu, což je doložitelný fakt. To, že ta stavba respektive měla první reálnou možnost zahájit se na jaře 2022, bylo taky shodou okolností a shodou různých úkonů v rámci toho zadávacího řízení. Takže už mezi podpisem smlouvy v listopadu a dubnovým vyhlášením vítězů uplynulo hodně času, několik měsíců. A my jsme přesto ještě, protože je to pro nás zakázka, řekli, referenční, jsme na úkor naší obchodní marže ten půlý rok říkali ano, vstupy vzrostly hodně, ale ještě to umíme dnes a rádi bychom to zrealizovali. Po novém roce se stalo bohužel to, co se stalo, a v momentě, kdy mělo dojít k vlastní realizaci, nebo předtím, než došlo k vlastní realizaci, tak jsme naprosto, myslím, že férově položili na stůl argumenty, které se týkají toho, že to si zkrátka neumíme za podmínek, které odpovídají datumu duben 2021, realizovat stavbu, která by měla končit v březnu 2023. A předložili jsme nějaké řešení, za jakých podmínek lze pro nás ekonomicky tu stavbu realizovat. Spíš bych nechal prostor asi na vaše dotazy, než abych tady sám dobře vyprávěl. Děkuji. Jestli máte někdo dotaz, ne k těm cenám, ale k tomu, zda je možné vůbec tu cenu navýšit po poli. Vy jste nám poslali právní rozbor, že právní rozbor váš, že? Ale jestli je k tomuto nějaká, jste zmínil na poradě judikatura, jestli opravdu, pokud obec přistoupí na zvýšení této ceny vlastně skoro 50%, jestli se nedostaneme do problému, nemyslím v tuto chvíli finančních, ale právní. My se domníváme, že nikoli, protože tam to má nějakou právní rovinu a nejsem právník, snad to řeknu dobře. My jako společnost bychom museli přiznat v podstatě veřejnou podporu jako ekonomický subjekt na trhu, to je těch 15%, a těch 30% umožňuje zákon o zadávání veřejných zakázek. To je konstrukce toho právního stanoviska, které je v tyto dvě položky se sčítají. Že tyto dvě položky se sečtou. Ještě s dovolením, že 30% umožňuje, a to první bylo 15% umožňuje. To je takzvané de minimis, to znamená, my bychom jako společnost de facto dostali veřejnou podporu stejnou, jako kdybychom dostali dotaci, když to
řeknu. Ještě zavolním, by se to tam je pojem veřejná podpora. Veřejná podpora, to je příjem peněz do ekonomiky soukromého subjektu z veřejného sektoru. Jsou to v podstatě veškeré dotační věci, dotace na platby sociálního zdravotního pojištění za zaměstnance a tak dále. Takže v soukromém sektoru se musí přiznávat takto přijatá podpora, protože je to zvýhodnění oproti jiným ekonomickým subjektům na trhu. A tato přijatá podpora z různých zdrojů se sčítá do balíčku, který se nazývá de minimis a který má horní limit a který samozřejmě podléhá finanční úřadu kontrolám a tak dále. Já mám obavu, že obec nemůže dělat tuto podporu, protože tuto podporu můžu dělat pouze ministerstvo a jiné zřizované organizace. Já jsem tu veřejnou podporu dal do úvozovek a poučil jsem to ustanovit se jako právníků a lidi. Na konci roku nebo do konce roku 2021 a je tam připočítáno navýšení během prvního kvartálu roku 2022. No, my jsme se na té poradě bavili o tom, nebo na tom jednání bavili o tom, že v podstatě vy jste 30. listopadu podepsali smlouvu, kdy se splnily ceny. Že my jsme tadyhle tu tabulku poslali ke kontrole i technickému dozoru stavby tak, aby nevyjádřilo se, čili nemám informace, že by tam bylo cokoliv sporného oproti tomu, co jsme se domluvili na tom jednání 6. května. Takže o těch 16% nebo 17% podmín na plošku se zvýšet vážit. Máte na nějaké plošce rabat, nějaký třeba 10% na plošce, tu plošku je násobíte 17 nebo 117%, tak o to navyšujete vás, padá zisk, která se stavíte.
Nemyslím si to z toho důvodu, že my jsme stanovovali nějaký výpočtový koeficient toho, o co se ceny posunuly. Ten jsme vyjádřili procenty a tímto procentním nárůstem, který odpovídá statistickým ukazatelům z RTS, jsme tímto koeficientem jsme násobili naší jednotkovou cenu, kterou my jsme dávali do nabídky. Takže vzhledem k tomu, že vycházíme potom z úrovně dubna 2021, tak si rozhodně nemyslím, že se navyšuje zisk. Můžete se zeptat třeba i s panem? Ještě jeden dotaz. Taky ty stěžení položky, jako jsou třeba ty prachy a ty věci, když předpíše společnost v podstatě smlouvu 30. listopadu. A já se dozvím 6. května dalšího roku, ještě nemáte zasmluvnění v podstatě dodávky této materiálu, tak jako musím říct, že jsem to docela překvapený. A tím pádem vám potom vylíkne prosím ta cena, jednak termín dodání ty plety, a jednak cena, za kterou to nakoupíte. Tak pan Červán ještě chtěl tak něco říct, pan Zavěčík, že se počítala cena začátek dubna 2021. Ano, to byla naše kalkulační cena, protože 19.4. jsme museli odevzdat nabídkovou cenu. No, tam jedna telka se ve svém vyjádření obrací k cenám budovácky 2.21, což je pololetní. A ne dubna. Abychom si rozuměli, my jsme ten nárůst, to jsme se dohodli na tom jednání, stanovili poměrem kurz 2.21 versus kurz 1.22. Tak byl stanovený koeficient a tímto koeficientem toho nárůstu my jsme ho nepřičítali. My jsme indexovali naši nabídkovou cenu z dubna. Proto říkám, že rozhodně se matematicky nevyjde, že se nám o 10% zvýší zisk, ale možná se nám pokryje ztráta. Nebo marže se nám nezvýší rozhodně o 10%. Pan Zavěčič? Jestli tomu můžu, my jsme jako laici v podstatě využili institutu veřejné zakázky na to, aby jsme získali tu nejlepší cenu na trhu. Přišlo, nevím, 10-11 nabídek. Díky tomu v podstatě naše společnost zvítězila ve veřejném výběrovém řízení, a což je pro nás potvrzení toho, že ta vybraná cena je správná. Nicméně v momentě, kdy přicházíte s tím, že chcete 24 milionů bez daně navíc, a teď se tady bavíme o procentech, kolik kdo měl co navýšit, a nikdo z nás nebyl posoudit, jestli 16%, 30%, 40% je to správné číslo. A v podstatě se domníváme s tím, že zase to může prověřit jedině další veřejná soutěž, protože kdo z nás umí říct, které to navýšení je úplně správné. To je jedna věc, vy říkáte, že to umožňuje, správně jste řekl, právní konstrukce, kterou vydal právní kancelář, kdy se sčítá 15%, který se běžně používají ve veřejných zakázkách na více práce, a 30% na nějaké mimořádné události. Je to opravdu konstrukce, která bohužel není podložena žádným judikátem v České republice. A šli bychom podle mě do velkého rizika toho, že taky ten judikát můžeme být potom my a někdo řekne, že to je nezákonný navýšení ceny, a já sám jsem se teda nesetkal s tím, že by jakákoliv veřejná zakázka, když si řekneme, na dálnici byla navýšena o 50% bez nějakých víceprací. Takže tady se nebavíme o víceprací, ale říká to o indexaci cen, a my prostě nejsme schopni posoudit, jestli ta cena nabízená 99 je dobrá. Teď se bavím 99 milionů včetně daně, což je pro nás jako vůbec zásadní, nebo jestli je správná 85 milionů nebo 105 milionů, my to prostě nevíme a nevíme tohleto posoudit. To může podle našeho názoru posoudit znovu veřejná soutěž, zase těch soutěžitelů, kteří nám tohleto dají, protože z našeho pohledu my máme uzavřenou smlouvu a na té se v podstatě nic dosud nezměnilo, jestli se na to.
toto navýšení jako by to skočilo, že naše finanční prostředky sice jsme počítali s tou vysoutěženou cenou, ale to nás nejsou neomezené a to nás opravdu zaskočilo. Ano? Rozpočet pouškovej má cirka 1500 řádků. Velkou část toho tvoří prefabrikáty. Prefabrikáty vlastně vy ve svém počtu dokládáte jednou cifrou, že je to nabídka z prefy. Na to si dáváte 14,8% marži, jakousi. Stejným způsobem dokládáte piloty, kde tedy máte marži, já teď si nespomínám, jestli 8, 6 nebo 6, 8%. Jako nerozumím marži v těch jednotlivostech, ale u té prefy je to 252%. Takže je to tedy dost zásadní položka. Jestliže původní prefa dělala nějakých 6 milionů 600, tak teď dělá 14 milionů 100. To je propad, který jako nechápu. Taková, neumím na to říct nic jiného, než že speciálně tadyhle ty dvě položky jsme zmiňovali. Dokonce jsme i představovali konstrukci, kdy jsme měli nabídku, kterou jsme dali do soutěže na tu prefu, kterou jsme předložili, položili na stůl. Srovnali jsme ji s nabídkovou cenou, kterou jsme uvedli v rámci veřejné soutěže. Rozdíl dělal procentní marži. Vzali jsme nabídku, která je realitou trhu dnešního, kde jednotlivám dodavatelé materiálu drží cenové nabídky jednotky dnů, v lepším případě jednotky týdnů. A my jsme takto poptali do realizace v rámci přípravných prací na zahájení stavby prefu. Ta nabídka byla taková a my jsme té nabídce přiřadili stejnou marži. Jak říkám, ze strany technického dozora jsme neměli jakoukoliv připomínku k těm zaslaným podkladům. Tolik asi moje vysvětlení. Nevěděl jsem, že metoda toho výpočtu by se mohla stát předmětem nějakého sporu. Že jsme se domlouvali, že pan technický dozor provede kontrolu a verifikaci těch údajů. Ale rozumím vašemu dotazu. Co nemůžu za sebe, já si myslím, že je zbytečný si vám vypůjde o cenách. Já si myslím, že my jsme oprávněni jako zastupitel nyní výsledek výběrového řízení navýšovat cenu sami o sobě, že se dostaneme do rozporu se zákonem. A proto myslím, aby se o cenách bude chvíli. Já možná se zeptám jenom ohledně toho principu, jestli chápu správně, tak 30.11. se podepisovala smlouva. A tam bych očekával, že teda v tu chvíli nebo krátce potom ze strany vaší společnosti začne poptávání různých subdodavatelů a zjišťování ceny. A pokud teda už na začátku prosince by bylo zjištěno, že to ceny jsou nereálné, tak proč tohle jednání by bylo vyvoláno 6. května? Je to jednoduchý, my abychom se dobrali nějaké relevantní ceny, tak v podstatě my jsme ty nabídky nebo ty konzultace samozřejmě vedli, oslovovali jsme dodavatele, ale bohužel už v prosinci byla realita toho taková, že řekli ano, my vám dáme nabídku, ta nabídka platí týden, když to do týdne neobjednáte, tak ta nabídka neplatí. To bohužel situace nebyla jiná než jedna.
No, to právě o tom, že, právě o tom, proč jsme o tom mluvili, že o těch cenách, když jsme mohli o nich mluvit, teda po podpisu smlouvy. Že začne válka na Ukrajině a ceny budou enormně růst a dále, protože zrovna v tu dobu je dokázatelné, že například některé rozhodující položky třeba pro tu prefu v období prosince a ledna dokonce klesaly oproti stavu z léta. Takže prostě... Dobře, a tak v tom případě to byla nějaká vaše spekulace na pokles ceny, kde si potom zvýšíte marži. Protože bylo kalkulováno... Do toho to bodu bychom dospěli úplně stejně, protože v momentě závazné poptávky platila už prosinci nabídka zhotovitele pouze 14 dní. A v momentě, kdy do 14 dní jsme se tvrdili, protože my jsme neměli začít 15. prosince a dokonce tam byly nějaké administrativní, že bych nesrovnalosti, které se podařilo vyřešit až v průběhu dubna, a to ne úplně ze strany naší, tak bylo irelevantní podnikat tady do ty kroky, ani bych to nenazval spekulací. V podstatě ještě tomu zmíním ceny, které byly vysoutěženy a ceny podpisu smlouvy, tak tam ten rozdíl dělá podle statistiku asi 8% na stavební práce. Vy jste v podstatě šli do toho rizika, že tedy 8% sklad, který tam je, tak tam je to graficky znázorněno, jaký byl průběh navýšení cen. To, z toho je to na první pohled patrný. Já bych mohl ještě teda jeden dotaz k tomu, té posloupnosti toho výběrového řízení, které zmiňoval kolega. Vy jste si samozřejmě ceny, které jste dávali do položkového rozpočtu, netucovali z prstu, ale dávali jste na základě nějakého tendrování, který jste si zase vydělali interně mezi vašimi subdodavateli. A cenové nabídky vašich subdodavatelů měly nějakou platnost. V momentě, kdy jste uzavírali smlouvu, tak to byly vaše nabídky o platnosti a měli jste si je ověřit. A nebo jste je měli znova poptat, jinými slovy, doptat se na platnost, relevantnost té nabídky, se kterou podepisujete smlouvu, kterou zahrnujete do své kalkulace k podpisu smlouvy. A pak, když tohle to neproběhlo, a vy jste následně po podpisu smlouvy zjistili, že vaše vytendrované nabídky nejsou platné, nebo vám to vaši dodavatelé nedodají za cenu, za kterou jste uvažovali do podpisu smlouvy, tak tu chvíli je jednoznačně prostě pochybení na vaší straně. Jak říkám, není to tak, že bychom neoslovovali průběžně dodavatele, s kterými jsme uvažovali v rámci podání nabídky. Jak jsem říkal, my jsme byli připraveni, řeknu, naší marži snížit o určitý procentní benefit z toho důvodu, že jsme to vnímali jako referenční zakázku. Realita toho, když jsme podepisovali smlouvu, byla konec listopadu a ta byla stejná jako v prosinci, stejná jako v lednu, stejná jako dneska. Ty nabídky relevantní byly 14 dní, nikoli
tam jsou prodavatelů u nás. My jsme měli ty rozhodující dodavatelů jako takový, jsou rozhodující čtyři. Pak jsou samozřejmě dodavatelé jako řeknu stavebniny, vlastní železo, což není subdodávka. Byli subdodavatelé, je samozřejmě ta PFA, je to elektrika. Těch klíčových parametrů je to je to jsou to asi čtyři spolka pětí subjektů. Jinými slovy, je to 10 povolů. Jo, ale v principu to byla teďka, asi se dostáváme jako někam, co pro nás zastupitelé v tomto směru nehraje žádnou roli. Tady jde o nějaké... Tady jde o nějaký princip veřejné zakázky a tím mě volal pan Zavěčíř, bylo to dané na nějakou rovinu veřejné soutěže a teď jsme v kruhu, ze kterého já se teda s tím názvem stotožňuji, ale vůbec nejsem schopna to posoudit, jestli vaše firma je teďka ta, která v tom v té soutěži další třeba vyhrála. To, my to teďka jako nevíme, jak se k tomu staví další firmy. To zvednou to o 40%. Nevím, myslím si, že i z naší strany teda byla chyba, aby dala příště teda do smlouvy, to jsme chtěla změnit inflační doložku, protože ta nás pro příště trochu zachrání dostat se do druhého kruhu téhle té situace. Předtím to byl covid, teď je to válka, teď si můžeme říct, bude se zlevňovat, zdražovat, nikdo neví, co bude. Ale tohle bych si podchytila z naší strany smlouvu. Aby nás žádná firma potom do budoucna, aby si řekla, pojďte se, zvedli se tolik ceny, ale ta firma měla ve smlouvě už předem dáno nějakou inflační doložku, o kolik je možné se potom bavit při zahájení stavby. Protože jinak si myslím, že se budeme, nebo obec, že se budeme otázat. Tak smlouvu jsme navrhovali všechny, že to výběrné Prosím? To smlouvu, že jsme měli my. Říkám, že z naší strany v tomto byla chyba, že to navrhuju dát do té smlouvy, protože jinak se tohle kolo může opakovat za 2-3 roky a může to být jiná životní situace v celém světě, co se bude dít. Takže to asi posunu a dál. Dobře. Já přesunu návrh usnesení. Zastupitelstvo obce po projednání nesouhlasí s předloženými požadavky schopnosti Rýbe a Plagy SFO ze dne 11.5.2022. Předmětem požadavku je navýšení zasluhné ceny uvedené ve smlouvě číslo 124/21 výstavba Kelsi čtvrtě tři lety, kterou společnost Rýbe a Plagy SFO a obec Velké předměty uzavřeli dne 30.10.2021. Zhotovitel požaduje navýšení ceny o 23 908 273 Kč bez DPH u položek doplněného rozpočtu o částku 169 707 Kč bez DPH. To je celkové navýšení, to je na celkovou cenu 82 036 780 Kč. Pravděpodobně budeme jednat, my jsme to předložili na tom jednání po
Já teda navrhuji, jako abych neodkladně zahájila. No, v případě, že ještě máme platnost. Takže to máme platnost, jo? Dobře, ale v případě, ať už jakkoliv promoude reagovat. A Čermák se hlásí. Ne, ty namáváš. Takže pan Vacek dal žádost, vy jste dostali podklady tu situaci tam, to je domek na Kladenské ulici, zrekonstruovaný, který v podstatě nemá žádný pozemek okolo, to je jenom pár metrů čtverečný, že těsně. A kdysi ty původní majitelé usilovali o to, aby tedy tam mohli přikoupit zahradu, ale ono to vlastně bylo ve funkci lesa, když já to nešlo, nemohlo se to oddělit. Tak vznikly teda ty dva pozemky, jeden pozemek před tím chodem, zadní teda do toho domu a jeden pozemek vedle. A ty pozemky, jeden má 27 metrů čtverečních, ten menší a ten větší má 157 metrů čtverečních. Vyšlo to tam ještě původní majitelé, tam odklízeli ty skupiny, že vypadal to se ještě. Velkou část toho pozemku taky tvoří skály, že? No. Což je krása, to bych si nedala, že vždycky čála. Je to hezký, že jo. Za kilometrický, ne? Tak nevím, jak se tam dostane. No. A vy jste tedy dal žádost na zastupitelstvo, že byste ty pozemky koupil do vlastnictví. Tak, máte někdo nějaký dotaz ještě k tomu? Já si myslím, že tedy není důvod to pozemky neprodat, ale samozřejmě musíme zachovat tak, jak se to dělá, to znamená vyvěsit záměr prodeje těchto pozemků, stanovit cenu a pak, když si je nekoupí třeba pan Zavěč, že za dvojnásobnou osobnou cenu, tak ne, nekoupí. No, takovou prosku zkuš obecnou. Jestli by se mohlo do těch podkladů, když se to dávat nějaká oficiální úhradní cena. Já nevím, jestli 1000 korun je moc, nebo je málo. Je to taková cena, těžko, u nás teď obvyklá, my jsme si říkali. Ale já mám osobní zkušenost, že v roce 2014 jsem kupoval za 1000 korun taky pozemek. Ne, to je to ale věc. Nevím, jak se změnily mezi tím ceny. Jsem v tom naprosto jelaj. My jsme říkali, že si necháme udělat, že o tom budeme uvažovat, že ale tady trošku taková specifická situace, že jo, s tím pozemkem, ano, měli bychom mít jednotnou cenu, anebo jestli myslíte, že na každý pozemek, když jsme měli jako pokud přijde nějaký žadatel, měl by přijít s oficiálním odhadem, že chce koupit tento pozemek a tato cena je určená na cenu. No, ne to sporný, když chce někdo koupit pozemek a přinese si odhad, že jo, ty odhady se můžou. Je to v podstatě o tom principu, protože my tady určujeme nějakou cenu 1000 korun, ale já nejsem realitní makléř a nevím, jestli to je správně. To je prostě můj názor. Možná, jestli k tomu můžu doplnit, my jsme vlastně těch 1000 korun dávali z pravidla na ty pozemky, kde byly nějaké překryvy, že tam měl někdo vlastně už zaplaceno a bylo tam 5 metrů nějaký trojúhelník, jako ty zbytkové pozemky, které v podstatě jsou k ničemu, tady se spíš bavíme o situaci podle mého názoru, dům se zahradou nebo dům bez zahrady. No, ono to tam bylo trošku jinak. On vlastně ten původní maj, tam byla ještě určená cena nižší a dokonce vznikla smlouva o smlouvě budoucí s tím bývalým majitelem, což bylo asi někdy před 10 lety. A to bylo za 27 tisíc celý, protože on vlastně, my jsme tam zohlednili tu práci, kterou ten původní majitelství měl, to znamená to byla skládka. Oni to všechno nechali na vlastní náklady vyvést, vyčistit, je tam to, co tam je, ona
podstatě jakoby plnohodnotná zahrady. Je to smutí, jako tam čutry, sklo. Je to jako tak, jako aby se tam udělalo nějaké posezení, dali se tam, ale do země je tam samej kámen. Tam je terén, já to vím, protože vyjde nedaleko, tam vlastně tam se musí navést zemina, aby se tam vlastně něco dalo pěstovat. Já taky mám prostě takhle zeminu a pod tím už je skála, takže třeba stromy nepřipadají k úvahu. Takže takhle vlastně tam vzniknul ten pozemek z té bývalé skládky. Původní majitel se dožadoval, abychom mu to na základě té smlouvy odsmáli budoucí. Prodali, to už jako dneska není možný, že už to můžeme prodat, nemůžeme teda akceptovat tu smlouvu o smlouvě budoucí, protože podle právničky už ta doba uplynula, když se ta smlouva jakoby neskonzumovala, to nám řekla právnička. Takže teď bychom měli stanovit nějakou cenu, máme tedy čtvereční, vyvěsit a postupovat také vždycky při tom proběhu pozemku dostupání. Pokud máte nějaké pochybnosti, můžete se podívat. Takže já navrhuji teda těch tisíc, aby jsme zatím udělali sporu, tak jsme ty pozemky prodávali, protože tady se opravdu nejedná o nějakou hodnotnou náhradu. 156 korun, ano, to je smlouva budoucí, tam to bylo ještě nižší. A nebo jestli si chcete nechat nějakou hodnotu. Podle mě by obecně mělo dělat zájemce. Prosím? Obecně by měl nechat dělat odhad zájemce a vlastně svoji žádost doložit i tímto odhadem. Ale to je můj názor laický, jo. A když si to pak koupí někdo, jo? Ale já tady mám zkavovat nějakou cenu, o který vůbec nevím, jestli je relevantní, jestli vás nepoškodíme, kdybychom vám to třeba měli schválit za 30 tisíc celkově, a teďka vám to vychází navíc, jo. Jako byl tady před časem vlastně spolu kvůli firmě tady na Rostovský a tam se nechal udělat vodovat. Na Rostovský. To byl z toho tří novostavby toho čížáčku ze tří vojáků. Jo. A to ovšem bylo pro ně velmi lukrativní, protože bez toho trojúhelníku by tam nezaparkovali klienty. Jo, takže pro ně to bylo mimořádně lukrativní. To bylo takový jako trošku jiná situace. Jo. Vůbec ne. Ne, bylo to taky, jaká je teda teďka cena toho pozemku, samozřejmě, když jsme to takhle celý revitalizovali, že ho společně s těma minulýma majitelama, než jaký byl původně, že jo, tak samozřejmě jsme tu cenu zhodnotili. Původně téměř byla skládka původně, tak já si jako to pomožu, že se tam muselo odvést velký kus práce, ale na to vlastně ten pozemek ještě všechno takové nepřístupné, jenom za takovou tou kručkou po straní, to znáš, tak. Tak možná, když příště budeme dávat pozemek, tak všichni dostupitelé, se zúčastní prohlídky. O prohlídku nejde. To je o dokument, ve kterém bude napsáno odhadní cena za jeden metr čtvereční, je tolik a tolik a stanovil to ten a ten odhadce číslo. Dobře, nebudete někdo druhý návrh? Přečtu návrh, usnesení tady, jestli můžu se doplnit nebo upravit, když se možná. Zastupitelstvo obce schvaluje záměr prodeje pozemku parcelní 153/48 o výměře 27 metrů čtvereční a parcelní číslo 153/49 o výměře 157 metrů čtvereční, všechna u kamku letní přílep za minimální cenu 1000 Kč na metr čtvereční. První dva usnesení, co bude nám doplnit. Ale se zaznělo proti návrhu. Ne, já jsem nedával návrh. Já jsem jenom říkal, že do budoucna bych byl rád. Nebudeš dávat proti návrhu. Ne, nebudu. Pokud bychom hlasovali o něčem, tak aby součástí podkladů, které dostanu jako zastupitel, bylo ohodnocení znalcem. Proč já fakt nedokážu odhadnout, jestli pána nebo krademe, a nebo na něm nevyděláme, jo, majlance a tak dále. No dobrá, no, tak to je spíš procesní návrh do budoucnosti. Dobře,
možná tak do zápisu, jestli to dáte tohle jako návrh. Tam spíš, abychom si řekli, jako, kdy to dává smysl, jo? Protože tak je tam nějaká cena za u 10-metrovýho pozemku, tam to smysl nedává a víme, že tím vlastně jako ty náklady ani nepokryjeme, kdybychom to brali na sebe jako obec. Tak, myslím, že ten návrh nechám hlasovat, kdo je pro. Když se nepočítá s tím, že by se teď dělal vodat, takže to... V té smlouvě je uvedeno, že účinnost této smlouvy je po získání dotace. Na základě tady názoru zastupitelů jsem nechal vypracovat dodatek této smlouvy, který říká, že účinnost této smlouvy je podržná s podpisem smlouvy. Nejde to vázaný na dotaci, ještě jsem pověřoval stav dotace, mám potvrzeno, že v případě, že začneme stavě, tak a nedostavíme ještě, neskoldujeme, tak můžeme čerpat dotaci, jako když jsme zahájili stavbu. Jestli by začneme stavě, tak bych začal, že by se dá stavit 16 týdnů, tak je tam čerma. Prosím. 16 nebo 18 týdnů tam nebylo. Stavba celého typu může ještě. No, 16 týdnů. Takže do té doby budeme vidět, doufám, jak jsme dopadli s dotací. Tam sice po podpisu smlouvy můžeme začít stavět, ale tam byly nějaké komplikace s tou přeložkou toho proudu, a nebo je to vyřešené? Můžou začít stavět po podpisu smlouvy, anebo se musí ještě vyřešit ta elektrika, ten plyn? No, člověk se bude muset na každý pát dělat. To jako jsem to rozjednal, že by to rozběžu udělal elektroštika, protože oni v ceně mají kabeláž, ale samotný pilíř k měření, který se bude přesouvat z těch šatem až k pílisce, která je na tu přidělaci s mámovou, tak to tam oni nemají. Ale můžu začít stavět. No, já jsem je vyzýval, aby jako se dostavili, navrhoval jsem jim tři termíny, který měl i zafixovaný elektroštika, že se tam všichni sejdeme a řekneme si postup o této věci, že jo, co jo. Udělá, no, na to nereálně. To znamená, jako, když samozřejmě nemůžeme stanovit žádný reálný datum, kolik jste říkali těch týdnů? 16. Až do podzimu, červenec, srpen, září, říjen, by mohlo být hotovo.
tam je nenavýší co bude. O 10 milionů. Ano, takže... Jaký příště nákonu? Co jsem pochopil prakticky, to znamená, že v podstatě pokud nevyvýší ty, nevyvýší vlastně ty dotační tituly, tak by si to zaplatil z našeho. Ano, místo, místo, my už máme žádost. My jsme podali žádost. Máme podanou žádost, čítáme na výsledky. Čítáme na výsledky. Neměl bych můj jednou, teďka jsem si zase napsat červen. Ne, já vím právě to ty dotační tituly, že se to v podstatě kvůli válce zastavilo, že teďka vlastně nejdou peníze z Evropy sem. Ty peníze se používají na trošku něco jiného, tak je možný, jede, že to tohle to... Tohle ten jede. Ten už tam ty peníze byly, akorát nejsou ještě neznáme, co výsledky. Každopádně... Čili je šance, že, do, že bychom ty peníze na tu dotaci měli dostat. No, ano. Jo. Šance tam šance je tam a dotace, dotace do tam měla. Jasně. No, což je pohledná. Tohle částka je asi 4,4. Jediný problém, který může nastat, je ten, že v podstatě, když se to dostaví, zkolauduje, nebo už pak nemáme šanci na dotaci, když by ji vyhlásili až příští rok, třeba nebo na podzim. Ne, to už by bylo spoludováno, to už žádné. A pak bychom měli jedinou šanci neskolaudovat a čekat na dotaci. Stavební dozadě mě tam ale neudělali, ale dal nějaké chyby. Jakože bychom dostavili a nepustili tam děti. Stavby si, já tam nepustím, že by si mohli ublížit. Ne, to prosím, ne. Jo, to je, to je, je, to, je to opravdu o tom, že je to riziko toho, že ty 2 miliony, o které žádáme, o které byla pokrácen rozpočet, zastavené ten projekt do šuplíku a teďka vydáváme do šuplíku a dojdeme tam na ten čas, prosím, postavení toho řeště. Tak, návrh usnesení zastupitelstva se po projednání schvaluje předložení. Jo, ještě se chtěl říct tomu dodatku, až zvěžen se zatím nevyjádřil, že my schválíme dodatek a půjdeme za firmou, kdy máme dodatek. Tak, bylo přesně tady řešeno. Takže zastupitelstvo obce po projednání schvaluje předložený dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo se společností Desvision SRO 044-74-694 na stavbu víceúčelového hřiště pod Cilárkem při Lati. Předmětem dodatku číslo 1 je úprava účinnosti pro smlouvy. Takže se mají do protinávrh a do doplnění, tak nechám hlasovat. Kdo pro? Všichni pro. 12-13, všichni pro. Takže tady usnesení bylo přijato. Tak, a teď se dostáváme, abych nám odpřišla, na to územní studii Boušovský, sever do Stupinicí. Toho? Jo, mám to tady. Takže většina z vás asi ví, co se chystá, ty hromady líní, které jsou od toho kruháku po pravé straně, se chystají staré činžáky, to se dalo očekávat, že první až jsou s činžákama, protože nemají peníze. Je to velké navýšení počtu obyvatel a dlužno říct, že územní řízení byly řešený v roce 2013, takže to máme 9 let, veškerý údaje o dopravě a podobně jsou vlastně 9 a více let starý, protože předně víte, že to schvaloval, či projekt to jsou 10-11 let zpět. Takže odůvodnění tady nebudu číst, nebudu zdržovat. Jsou tu 4 problémové okruhy. První a ten nejzásadnější, který se pak dotýká i dalších, je dopravní napojení projektováno pouze na tuhle právě realizovanou okružní křižovatku. Když si to prostudujete, zjistíte, že tu a tam mají tam jako, že možná a co kdyby a třeba, že bychom to mohli napojit na tu Lichoceveskou, ale v zásadě se k ničemu nenavazují, což chceme rozporovat. Že za obec velké přílepy požadujeme napojení areálu na silnici Staténice Lichocevsk, kterékoliv pozici napojení. Požadujeme toto propojení jak pro fázi výstavby, tak jako skóodovanou komunikaci i pro běžný provoz pro dokončení požadované etapy, což je Z03B a doplnění tohoto požadavku na úroveň klíčové podmínky povolení kolaudace.
projektovaného jižního obchvatu Velkých Přílep, což žádáme, aby tento projekt zapracovali, aby tato vzájemná poloha jejich iniciativy a této iniciativy byla zajímána. Dalším tématem je chytřejší prostupnost krajiny. Na předvádění projektu tady na tomto místě na podzim byli architekti, investoři zde seznámeni s naším požadavkem, aby na námi vybudovanou rekreační polní cestu navázali. Projektu je cosi, co nemá žádnou relevanci, není to ani v legendě, to je prostě jakási čárka, která je k ničemu nezavazuje, takže žádáme o doplnění jasně definovaného pěšího propojení mezi již vybudovanou rekreační polní cestou na katastru Kamíka u Velkých Přílep do areálu projektované zástavby Bůšovský a budoucnu dále do části areálu až do starých Statenic. Pěší propojení vložit jako jednostníčový podmínek realizace. Poslední bod, veřejná doprava, doslova ufláknu, to tam není prakticky nic, nedozvíte se pořádně, ani neprostupně. No, já jsem to nakonec nenašel tu zastávku v projektové dokumentaci, kde jde slej. Ona tam není. Takže, jo. Je v textu napsaná, ale velice se to prostě nenašel, takže děkuju za doplnění. Takže žádáme o podrobnější rozvahu nad veřejnou dopravní obslužností a jasná poloha zastávek. Týká se, no, se nás to v případě, že by to byla 316, ale se nás to týká velice. Opět se vracím k prvnímu tématu, a to je propojení na Lichoceveskou silnici, protože spíše budeme chtít, aby to nezatěžovalo už tak zatíženou linku 316 a ty, který jezdí po pražský, ale právě 356, 409, a proto je nutný to propojení na tu Lichoceveskou silnici. To jsou požadavky se zdůvodněním, který jste měli. Děkuji, to vše. Já jenom potvrdím tu hromadnou dopravu, že opravdu se to nesmí dotknout 316, tam musí říct o své trase, že to páteř, která už je teďka přetížená. Hovoří se o nasazení kolmových autobusů zase. A mimochodem od 1. září 356 bude v tom potvrzená na letní odmaku. Takže aby měla být nějaké druhý. Takže určitě ta 316 musí trasy a nezávazit čistého zastavní. To je to stěžení pro nás kluci. To znamená do toho čtvrtýho bodu, která až tu budete odlice, a poprosím, kdy jste připsali odkaz na ten první bod, že znova z toho vyplývá to propojení na Lichoceveskou silnici. To je další bod. Děkuji. Tak, vypítá, nebo respektive musíme nám vypítnout obě dvě ty etapy toho obchvatu, protože spavit z oceánu jednodeky, tam budou přicházet do Zurky, že? Přicházet do Zurky. Ano, přesně tak. A jinak, naprosto ve stejně. Děkuji to vše. Pokud někdo máte další pozornost, zastupitelů. Je krásně vidět, jak z přízemních rodinných bungalů vznikly čtyřpatrové paneláky. No. Přesně, a přesně až na doraz, co umožňuje územní plán, to znamená na doraz našeho katastru, ale úplně na fest. Jo, přesně tak. I paní starostka Statenic přiznala veřejně, že to je městská zástavba. A že z toho Statenice budou akorát no, městská zástavba se to postoji. Co z toho bude Statenice? No, druhá velká brána. Těžit. Ano, těžit. A jak těžit? No, že z toho vytěžit prý školku. Statenice Bůšovský, etapa Z03B, pověřuje vedení obce k odestání vyjádření k tomuto území, k této územní studii odpovídající problémy. Takže koncept schválen, upravíme to. Ten čtvrtý bod je odkaz na první. Přesně, takže schválíme koncept a vedení obce to odešle odpovězí termíny, tak aby jsme to odpovědšili. Tak, najednou nějaký protinávrh.
hlasovat kdo pro. Na základě dohody připravil návrh námitky, která je v podstatě navázaná i na tuhle tu problematiku té lokality mezi námi a Slotenicemi. Tak jak už tady padlo, tak chybí v zásadách územního rozvoje k veřejnému projednání stále, tak jako při první návrhu v roce 2019, ta druhá část obchvatu, to znamená silnice mezi Slotenicemi a směrem na Roztoky, který v podstatě požadujeme doplnit do tohoto záměru, protože v mezidobí došlo v podstatě i na kraji samotném ke změnám, kdy v roce 2000, na konci roku 2020 předložil sám Středočeský kraj ke schválení v rámci posuzování vlivu na životní prostředí obchvat Velkých Přílep jako samostatný záměr v obou částech, což neodpovídá těm zásadám územního rozvoje, a navíc vlastně v srpnu 2021 sama rada Středočeského kraje rozhodla o tom, že ta druhá část má být zahrnuta do obchvatu Velkých Přílep, do investorské přípravy, žádají i peníze na SFDI na její výstavbu, takže v podstatě všechno nasvědčuje jenom tomu, že to stanovisko, které je podůvodnění zásad územního rozvoje, že vlastně ta silnice není potřeba, je už zastaralé, jenom když asi z toho roku 2019 a už bylo překonáno. A jenom pro informaci, když to vlastně plánoval AF City plán, dneska už se ta firma jmenuje Afry, tak ta intenzita dopravy, kdyby byla jenom ta první část obchvatu, tak na Roztocké by na začátku u semaforu byla, je plánovaná na 9300 aut, díky autům, které by projížděly z plánované přeložky do Roztok, a na konci Roztocké 4200 aut denně. V případě, že by byly obě dvě větve tohoto obchvatu, to znamená i ta propojka následná z toho kruhového objezdu, který se dneska staví na Roztoky, tak by ta doprava klesla u semaforu na 4700 a na výpadovce na konci obce asi na 520 aut. Z toho je zřejmé, že v podstatě by to opravdu sloužilo jenom pro místní a veškerý tranzit by šel právě po tomto obchvatu a myslím si, že asi 5 až nějakých 9 tisíc aut na Roztocké si asi nikdo z nás tady nepřejeme, protože samozřejmě každá nová silnice vygeneruje nějakou novou dopravu a ona by byla evidentně oběma směry, nejenom od přeložky k Roztokům, ale i z Roztok, kde neustále se staví další a další byty a kteří se budou chtít taky někudy dostat. A pak je tady ještě další riziko toho, že v případě, že by tenhle ten obchvat nebyl obě dvě větve a dříve nebo později pravděpodobně bude uzavřen most ve Statenicích kvůli technickému stavu, tak ty auta nemají jinou šanci vyjet právě z toho areálu Boušovský, kde dneska je plánováno 2500 v té druhé etapě, možná bude 5000 ve třetí etapě. Ani výstavba, ani ta doprava jako taková by neměla jinou šanci kudy projet než přes Velké Přílepy, případně přes té, po té propojce na Likoce Ves, kterou tam teda taky zatím neplánují. To je právě to riziko pro nás, že ač je to na katastru Statenic, tak se může stát, že všichni budou muset jezdit přes nás, protože v momentě, kdyby dneska uzavřeli ten most, kvůli havarijnímu stavu, tak je to na roky, protože údajně je tam nějaký vlastnický spor, protože ten most je postaven na cizích pozemcích. Je to něco podobného, jako byl uzavřený most na Uholičky, který byl uzavřen 10 let, kvůli tomu, že tam nepouštěl vlastně majitel těch pozemků, ty stavebníky, a tady by to dopadlo tady podobně. Tam je problém s tou budovou, která stojí těžně u toho mostu. Ona i ta silnice samotná je na cizích pozemcích. Ale oni tam měli poškození ty budovy. V podstatě i byla vysoutěžená, už byla i vysoutěžená firma, která má ten most opravit, ale právě protože nedali vlastníci souhlas té opravě, tak to celý zrušili, to výběrové řízení, protože dostali stavební povolení. Takhle už se to dělo před 15 lety, když tam byl ten projekt s těma vysunutýma chodníkama a ty vlastníci těch pozemků.
vedení v tom známém spolku, tak to nedali, nedali souhlas, tak ne, tam ho vydávno vyřešili. Jinak zase, jak mu to zrazilo na Suvdole, s paní Prosky z Stavenic, že ten most se opravdu zavře a možná velmi brzy. Tak ono se možná spadne. Tak ono pořád je zjistí domíchávače ze zapadu. No jo, jasně, jako má, má havarní stav F. A to už ale dva roky. Tak oni dneska, dneska jezdí na tu stavbu už té první etapy ve Stavenici. Tam to jde, ano, přesně tak. Všechno, totiž Varoprava jezdí přes ten most, jo. Přestože je tam teda zákaz na tři autobury, za to udělal. Tak je to myslím, že to... Dostanou výjimku z Černoši. Ale i když ji nedostanou. Dobře, takže máme. Takže jediná tohle námitka, aby se v podstatě doplňovala ta druhá část do zásadní země rozvoje, která tam stála. Tak, návrh usnesení. Zastupitelstvo celé přijeli schvále předložení koncept námitky k zveřejněnému návrhu třetí aktualizace zásad územního rozvoje Středočeského kraje. A vyhodnocení vlivu třetí aktualizace zásad územního rozvoje Středočeského kraje na udržitelný rozvoj území a ukládá starostce obce odeslání této námitky krajskému úřadu Středočeského kraje nejpozději do 25.2022. Máme až snad do 13. června se to můžeme posunout, jakoby nejzazší termín. To veřejné projednání je 6. To se nemůžeme posunout. No. Posuneme to někdy na 10. června, jo. Aby to bylo jako by pokud veřejné projednání. Je později do 10. června. Je, ale tam se nám opisek podává, podávají do 7 dnů od veřejného projednání. To nám přišlo moc brzo. Tak, je to nějaké doplnění, protinávrh? Jinak veřejné projednávání bude možno i online. Tak, třeba to je víc, když to chci tady. Tak, nechám hlasovat, kdo je pro. Proti. Zdržel se. 13krát ano. Jsem si měl přijat. Nás bývá další bod, což je rozpočtové opatření a následně teda různé to, co si navrhl. Takže to máš. Jo, rozpočtové opatření, o nich podpadech byly dvě. Jedno bylo z klasické bez hřiště, bylo z hřiště. Opatření jsou přijaté transfery, což jsou vlastně dotace na kompenzační bonus, což je na dnešní velký, co přišlo. Jsou tam nějaké náhrady za COVID a podobné věci, to jsou to drobnosti. Je tam narovnání transferu z státního rozpočtu, který jsme tam dali, prostě tak, jak nám oznámili, že tam bude 404 korun. Na to jste poslali velkou hodně 400. Musí to sedět, jsem prostě kontroloval vysoké drobnosti. Nějaké pojistné události jsou na příjmu. To jsou ty dveře, jestli se nepletu na pustí škodce. Já vím, že ne, ale na příjmu na pojistce. A zvedli jsme tam úroky, protože jsme zvedali s potřebem úroky, tak jsme se nevyšli. To bylo na příjmu. Na výdaje jsou tam opravdu nějaké hodně přečky drobnosti, náhrady mocenských, kdyby se to tak se to musel přesouvat z položky na položku pracovního paragrafu. Nic zajímavého, co je ovšem zajímavé, jsou je tam to vyrovnání KBM mobilem, ten
přistoupili, ano. Přistoupili a poslali kupní smlouvu. Narekněte se, že rezervy, skladné rezervy, je 2 milion korun. Těch peněz v rozpočtu volby máme do nějakých 50 milionů. Tak to schválí. Teďka se přesně. Takže narekněte se, peněz máme, ten koupě se chce dost. Peněz na odkáno, to spíš odkáno. Jenom si já se jenom bojím, že ztrácím hodně. Je to tak, plus my budeme čerpat na to, což je, a se prostě skládá. Ty, jak by to obavy toho, že nebude mít cash flow, jak jsme dávali ty termináky, tak už jsme to jednou utočili, to jsme tam měli znova, takže jako do tady funguje to, ty jsou k dispozici. Tak to je všechno. Opatření, jestli mám někdo nějaký dotaz. Já bych se možná zeptal, jak jste říkal, tomu KBX mobilu, jen tam ještě není podepsaná smlouva. Tam jsme pověřovali k jednání. Tam se právníci teď momentálně dohadují, jak by to mělo změnit to narovnání, teď to je jedna i s ministrem. A prostě ještě není žádná ta dohoda. No, tam není žádná ta dohoda zatím podepsaná. To znamená toho, jakoby je dopředu. Jo, jasně, aby prostě to pak načekalo na rozpočtu, že pak... Jasná, je tam ta smlouva, nebo koupit toho malého pozemku za 1000 korun. Ještě nějaký vtaz k úpravě rozpočtu? Jestli ne, tak už jste se mi postavili podrobně jako pokaže. Zastupitelstvo obce je velké předměty po projednání schvole předložené rozpočtové opatření číslo 3 rozpočtu obce 2022, které je čelou zápisu. Čelou zápisu bude to, co je určené jako rozpočtové opatření 3 z hřiště. Tak, rozpočtové opatření dojde v souladu s ustanovením paragrafu 16 zákona 650/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů je zmíněn závazný podkladů rozpočtu obce. Rozdíl mezi příjmy a výdaji se mění. Jestli ne, tak můžeme tam hlasovat, je pro. Tak to tam. Tak se jim počátil. Další bod je diskuse s občany. Už nás zde byla i jedna občanka, kde se byla s námi. Chce diskutovat, nebo nechce diskutovat? Ne, já mám ne. Takže je různé, takže mi to takže paní starosta označala téma, kde jste asi byli seznámeni hromadným majlama. Skupina občanů z Podmoránské ulice oprávněně kritizuje ty malovany, co tam jsou u Vyníškovy stodoly. Situace se historicky má tak, že asi víme, nebo spíš připomeníme, proč se zřítila vozovka tam dál u roliček, protože se tam vyhejbali náklaďáky jezdící na skládku. Ale teďka sice se říká, že tam žádný nejsou, ale oni to ještě nenašli, ale oni to najdou. Jo? Oni si to najdou a začnou tam jezdit zas. Takže není úplně relevantní to, když jeho balvon tam to vlastně z velkých nejezdí. Není kvůli náhodou, jestli tam pak ty balvany objevily. Je jasný, že balvany jsou na pozemku silnic, takže byly tam umístěny na cizím pozemku, čili to je špatně. Musí se dát pryč, to je jasný, a prostudoval jsem si projekt. V projektu je navrženo zrcadlo, ještě není instalované, protože to není dodělané, takže to je správně, že tam je zrcadlo.
Nicméně ta zatáčka je podměrečná, šířka tam je místy až 5,20 m jenom, mělo by být vlastně 6 metrů, a protože je to zatáčka, tak ještě vlečná křivka, což je takový to rozšíření, jak se vyhej ten zadek předek se kvedlá zatáčce, takže by to vlastně mělo být. Z čehož vyplývá, že v podstatě se dá, že těch projektů chybí, v projektu chybí řešení přednosti, režimu přednosti, protože historicky to bylo tak, že sice na té straně se dneska chodník, tak byl pangate, a když se vyhnuli, tak se vyhnuli do pangateu, že jo. Teď je tam chodník, takže je problém. Nestalo se to, že by byla zúžená vozovka. Nebyla, ta čára v projektu přesně kopíruje tu čáru, která byla, jenomže dřív se vyhybali pangateu a teď je tam chodník. Čili tím se de facto na této straně zúžilo, ne de jure, ale de facto. Na druhé straně máme tedy nějakou rezervu před i za, tak aby tam mohly být tady vlevo mírná rezerva, když bychom šli kousek dál, a určitě z druhé strany, ze spoda, je taky rezerva na to, aby tam těch 6 metrů být mohlo. Nicméně se domnívám, že pro korektnost bezpečnosti všech by tady kolem toho růžku měl být úsek svodidla těsně u růžku, tak aby, až se tam potká nějaký velký vozidla, aby nezbourali kustodoly. Jak jezdí po vlastech českých, tak vidím ty utrhané okapy, ulámané římsy, očesané kašky, přesně v takovýchhle pozicích. Jo? Takže on věděl, proč to tam asi dává, musí to pryč, protože to je protizákonný takhle. Ale svodidlo je prvek, který je legitimní, je certifikovaný, a když to bude pouze kolem toho rohu, tak to bude plnit to, co to má. Čili můj návrh je takový, že by projektant měl doplnit projekt, protože takhle si myslím, že ani nebyl dostatečný. Jestliže věděl a má tam ty kóty, ty nedostatečné šířky, zabrání tomu výjíždění mimo, tak se mělo dořešit to, aby tam byly místa, kde bude těch 6 metrů kontrolovaná přednost. A ještě jsem pro ten růžek obedněný, ale stačí krátký úsek, 2,5 metru třeba, jo, úplně stačí s náběhem. A pak je ještě otázka, jestli nezvážit, aby projektant posoudil, jestli by nemělo být ještě zrcadlo proti výjezdu z Podmanářský na Rostockou, protože přes roh doleva je vidět špatně, i když tam to bude stopka, že jo, tak je vidět hůř nebo špatně za chodníkem na Rostocký trávníku zrcadlo, který ukáže, co se děje na Rostocký. Takže tyto návrhy jaksi z pozice laický bych chtěl nanést, ale je potřeba to objednat, a proto jsem původně mluvil o tom bodu, že prostě bude to nějaká poptávka po doplnění projektových prací. A pak to musí odradit. Tam bude vznikat podprojekt, musíš ho potom? No, protože tak to je pozemek kraje, to znamená, to si musíme domluvit s Suskou. No jasně, no. Jo, my nemůžeme projektovat na cizím pozemku. A na druhé straně to byl předtím pozemek náš nebo kraje, co je chodník? Tam se nějaké pozemky vykupovaly, že jo? Tam se vykupovaly. Já si myslím, jestli to můžu, jako naprosto souhlasím, je to nebezpečný, tam vlastně ty tuje by měly pryč, to zrcadlo tam je nutnost, ano, je tam 5,20 m, což tam bylo i předtím, což je taky pravda, jak já to nikomu nevadil, protože tam na teda jezdili k rybníku a naspátek, že a 12 let, 10 let, ale myslím si, že ten projekt toho chodníku byl udělaný správný. No, to je prostě jiná stavba, která drží v podstatě liny té komunikace. Ano, to tam, o čem mluvíme, by měl být opravdu jiný projekt, nezávislý na tomhle, protože měnit projekt, který je těsně před ukončením a je na to dává záležitost. Ne, to není projekt, ale hlavně to není vlastně. To by musel do toho vrazit peníze kraj, protože je opravdu je to krajské pozemky, je to krajská komunikace. Já musím ještě k tomu říct, že než přišla tato petice, to zkušenost, tak už kolegyně Zahrálková komunikovala a vyhnala. Tam se tak musí dělat odvodnění, ne? Když se to rozšíří, ne? No. To v podstatě to je už to vlastně obec jako inicializovala dřív, než přišla tady ta petice, nebo s tím, s občanem, tak když je 20. už taky
se dává nějaká výzva na české obce, aby se s tím něco začalo dělat, protože ta situace tam byla nebezpečná. Ale na to se souhlasím. Asi bych šel tou cestou vyzvat na ten kraj první, a když jako se jezdit nebude, tak v podstatě to své pomocí se musí udělat projekt a dá v podstatě do kraje znovu. No. Každopádně nevím, jestli jak je hodně legální postavit kamery z cizího pozemku. Já ani se odstraňovat nesmíla. Ne, myslím, kdyby obec odstraňovala ty šutry. Když jsme s nima museli mít nějakou smlouvu, že neodstraňovala nějakou to platí. No, nejde teďka o pejzy, ale myslím, že by to nebral jako právě. Jo. No, právě. Jako to nemá v evidenci. Ne, jako je to na jejich pozemku, že jo. Když je přemístíme. Ty by byl jedině rádi, že někdo udělá zase něco za ně. Jako to jo, souhlas, jako, to jsem chtěl zlepšit. Trošku zlepšit. To je vlastní pozemek, ne ty kamení. Jo, já jsem tam nejde. Ježiš, už vidíme, jak běhá okolo. Takže opravdu tohle to bych chtěl pokázat, aby tam bylo trošku vidět. To už je to už je to. Já mám se zkupanou pivo. Tak já se zmučenu. Takže tak tyhle ty, já zopakuju ty body, takže je to. Takže je to tam. Zrcadlo je tam proti nám takhle projektu, to je pořádku, nemusíme řešit. Jo? Zrcadlo za náma teďka, to znamená na křižovatce s Rostockou v Krávníku, pro rozhledový poměry přiblížení s Podmaráňským na Rostockou. Pak je to úprava šířkových poměrů tak, aby bylo možné se zastavit a vyhnout, kontrolovaný režim, to znamená vyznačená přednost a kolem růžku malý úsek svodidla, tak, aby ho ochránili majetek. Tam musí být ovšem na to, musí na ty dopravní značky, tam musí být projekt. No jistě, proto mluvím o tom, že to musí být vyprojektovaný, že jo? Tak dále, no. A proto celý kolečku se vším všude psal jsem e-mail té paní Šmejcký, která se mnou komunikovala, že prostě to není jako, že to vyřeší jiné, tohle prostě musí mít řádný kolečko a když budeme používat řádně schválené prvky, co jsou řádný značky a řádný svodidla, tak to prostě nejsou na divoko kameny, že jo? Jo, takže v tomhle duchu tyhle body bych poprosil, jestli by mohly být zapsaný a v tomhle duchu oslovit projektanta, aby vlastně v podstatě to nový projekt, že si neříkali. No ale zadavatelem by teda neměla být vůbec. Ale kraj. Ale kraj. Je to krajská srdnice? Kraj. Tady nejde přihlídnout časový hledisko. Věc se má tak, že tato stavba byla rozdělena na dvě etapy. Druhá etapa byla od dubna a je nasmlouvaná na 120 dní, jo? Čili to jsou 4 měsíce. A to se a asi nevylučuje, tady to dle vás tam se může dělat normálně, že jo? Ta podíková, tam nic, na tý se nic měnit nebude, že jo? Asi bylo dobré. Stavba jako taková se jmenuje chodník Podmoravská velké přírody a obsahuje 4 objekty. Komunikace reprezentuje zastávky na konci Lidníka, 435 metrů chodníku až sem tady pod Bokna a stání pro ty auta. To je komunikace. Chodník to neřeší komunikaci jako takové. Pak je druhý objekt, to je opěrná věc, to je prakticky nějaký drobný světová. Další objekt je teda odvodnění, který se teď bude dělat hlavně v tomhle úseku. Poslední je veřejné osvětlení, které chybí dosadit přes to dělání. Čili za 4 měsíce nám jako stavby Louny přijde předat dílo a mělo by se to zkolaudovat. Do té doby samozřejmě obávám se, že kraj nevezme projektanta, že to nebude vyprojektovaný, kdo to bude dělat, čili... Ale tak si levý části to netýká vlastně, jo? To je potřeba, to jsou upravy v té pravý části z našeho pohledu. Právě, no, a to je stávající, tam se nic nedělo. No ne, já nenapadá vůbec to, že by se to mělo nějak jako vázat na to, co se nebo zdržovat stavba vlevo, jo? To je prostě, je potřeba zahájit teďka nové téma, jo? Který vyplynul z tohohle, možná toho neřešeného nebo nevyřešeného problému, že to nikoho netrápilo, že jsem vezlo pár tam do rybiček, jo? Ale
No, nový téma to prostě je. No jasně, by jako ne, nepředpokládá, že by ta silnice se do podzimu tam dělala, no, jasně, rozšiřovala to, ne. Ale prostě, aby kraj vzal na vědomí, za prvé teda odstranit kameny, za druhý tu silnici tam rozšířit, aby to bylo bezpečné. Že bychom neměli spíš jakoby požádat kraj o to, co tady bylo řečeno, no, poslat určitě, oficiální určitě, dopis a za obec. No, my jsme zatím jsme poslali několik dopisů kvůli kamenům. No a teď, které podle usnesení zastupitelstva poslal třeba usnesení zastupitelstva. Tak jestli je problém, když si pomohl, tak uděláme usnesení teďka, že proto se starostka má požádat obec, za obec Středočeský kraj o tyto body. Jestli to pomůže, já nevím, jestli to pomůže. Ale jo, jistě, samozřejmě. Ještě jestli k tomu můžu, já když jsem po tom chodníku šel, tak jestli teďka se dozvídám, nebo sám jsem to viděl, že v té zatáčce je to udržené místo, ten chodník osobně přijde jako velmi, velmi naddimenzován. Je zbytečně široký v tom místě, myslím si, že projektant v Kladenské ulici se s tím vypořádal daleko líp, že tam jsou místy 90 cm, myslím, že ten chodník tam je. Ano, ale jsou možné. My dneska vidíme, že díky tomu, že tam, a teď nevím, jak ten chodník je reálně široký, jestli 2 metry nebo 2 metry 20, kdyby tam byl o metr menší, tak ten metr, který nám tam dneska chybí, tak tam máme a vůbec nic by se nestalo. Podle mě ta zatáčka je prostě, ten chodník je široký, že tam můžete jako jezdit na skateboardech. Tam to musí mít, přesně nějaký parametry, ten chodník, že když jsou tam lafty, tak ještě... Ta... Dobře, hledáme metr, který nám tam je to na výjimku, je 90 cm, ale to musí jinak takhle. Může být chodník klidně 50, 60, jo, ale musí v tom případě mít zábradlí a nebude na něj vidět nikdy dotace. Ta výjimka je na 90 kvůli vozíčkářovi, to je úplný minimum a musí to být stejně výjimka jako zvůdněná v nějakým jako kritickým úsledku. Tak až tam srazí autobus s osobákem, tak budeme mít důvod. Ale myslím, že to vyznačení té přednosti jako je jako věc, která tam možná měla vejít už v tom projektu. To si myslím, jako, že trošku je chybka. Jo. No, jak říkám, běžte se tam projít, protože ten chodník je jako mega široký v té zatáčce. Až nečekaně. Tady je naprosto standardního rozměru, kolik je s... Chodník má být 2 metry sekce a může být jako, jsou tam nějaké 90 metry a pak je 90 metry, už jako je křeč a musí být dost důvodně a Tady jako ty písek opravdu 2 metry a pak se služuje, že u Vychry. A u Vychry je užší, ale v té zatáčce. Protože tam se nevešel, protože tam ten prostor od tělesa k silnice už nebylo. Já bych opravdu neříkal, jako, že chyba projektu toho chodníku. Zhodně ne, my jsme šli podél komunikace. Tak už tam stejně dostaneš tím nic nedělá. Rozhodně nechci, aby tady to vyzdělo z toho, že ten projekt byl špatný. Ten projekt byl dobrý. Že se zastupitelé k němu mohli vyjádřit, že? Ne, tak to jsme si když se schválil, nebo než se to realizoval. Myslím, že o tom zrcadle jsme se nějak bavili tehdy nějak kdysi dávno. To se doplňovalo, ano. To se do toho projektu doplňovalo. No. Ale tohle to mi teda nedošlo, jako tohle, to se přiznám, jako to. Jestli teda pomůže to už na sedě, pojďte mi na to. Pojďte mi na to. Projekta se schovalovalo tyhle ty výpravy. Přesně tak? Takže zastupitelstvo po projednání, po aule. Můžeme to napsat do usnesení a můžeme to napsat přílohou do zápisu, to už je asi jedno, jak? Zastupitelstvo se po projednání pověřuje starostku obce, aby vstoupila do jednání s krajskou správou a údržbou silnic ve věci zvýšení bezpečnosti v ulici Komoránská. Za pomůcku prostě ty čtyři body. No to je potřeba napsat, že, teda, že by to měla být projektová dokumentace, která se soustředí na vyřešení těchto bodů. No já bych tam napsala jako zbezpečení nebo rozšíření silnice, že? Proč
Ty vody bych tam specifikoval, protože oni si to zjednodušejí. Jo, a bude, měl bychom jít asi, měl bychom... No. Takže je to vyznačení řízené přednosti v zúženém místě. Je to, náměty pro projekt. Dopravní značení. Dopravní značení. Dopravní opatření. Případné rozšíření komunikace. Zvážení zrcadla. To je dopravní opatření. Jo. No. Zvážení zrcadla při proti výjezdu na Rostockou. Aby to na té ulici Rostocká. No je tam, to tam je. Je tam, no, je tam. Ale stejně. Pak je to případné rozšíření pro možnost vyhýbání. Nebo zatáčku. Věci zvýšení bezpečnosti práce Povolánská, které spočívá doplnění dopravního značení, dopravního opatření, po případě rozšíření komunikace ve služeném místě, ve vyústění práce Povolánská. Ne rozšíření v služeném místě, mimo služená místa, na možnost vyhýbání. Služené místo zůstane tak, jak to je, že jo? Ale oni se tam nevejdou, aby se tam potom dál vyhnuli. Že jo? Ale tam se vejde ti 6 metrů, tam místo je potom. Jo. Tak buď to tam nespecifikuješ teda nic, ale budu bychom tam nejde dodat jako pořádně, že jo, jedno slovo. A ještě teda ochranu toho nároží budovy krátkým úsekem svodidel podle nároží. Já bych to tam v tom případě napíšeme to, takže napíšeme to, aby to nebylo takové jako zde úřední kočkopec. Buď to napíšeme z následujících bodech, že jo. V následujících tematických bodech. Režim kontrolované přednosti v jízdě před zúženým místem, před a za zúženým místem. Ať už si to projektant udělá, jak zná, že jo? Co by třeba udělá přednost? Režim kontrolované přednosti v jízdě před a za zúženým místem. Případné rozšíření pro možnost vyhnutí před a za zúženým místem. Zvážení zrcadla proti výjezdu na Rostockou. Na Rostocké proti výjezdu z Podmolářské. Zrcadla na Rostocké proti výjezdu z Podmolářské. To se mělo koukat, to se chcelo. Škola, Výško. No. A to právě vidět je podle sní odhledně. Výšek z mého pokudu tam ostříhal nějaký ty konektory, co tam měl to. Jo. Ale aby bylo vidět, jak přijíždí takhle okolo jezírka, tak tam vadí, tam je řada nějakých tů. Aha. Tam brání delšímu výhledu. Se dá. Ale a to je asi v naší režii, že jo, to asi nemůže, to není to, nezajímá se zase zkusku, pana a poslední téma je ochrana nároží budovy krátkým úsekem svojí za půl nároží. Proti najištění, mimo krátkým úsekem. Ochrana nároží budovy svojí za půl nároží. Krátkým úsekem svojí hlavy, neměli dojem, že chceme 20 metrů, že jo? Děkuju.
bez kružích a má tam kamenil stále, že jo, to je nějaký špíny, to je nějaký zátráky, já jsem se dostal tady, takže Předmětem jednání bude zejména realizování těchto bodů. Režim kontrolované přednosti v jízdě před a za služebním místem, rozšíření před a za služebním místem, umístění zrcadla na ulici Rostocká proti výjezdu z ulice Podmoránská, poslední bod je ochrana náleží budovy s vodidly, myslím, že můžu jistě. Ještě nějaké doplnění, jestli mě taky tam hlasovat, kdo je pro? Je to úkol pro paní starostku, mohla by to být. Zdvíjí za starostku. To jsou přečte, už je teda. To bude zápis, je 12 pro. 12 pro. Něco do různého. Když jsem zeptal, jak to byl ten architekt, který byl Enfalden, jak to taky jmenujeme, kvůli tělocvičně, když oni prohlásili, že odstoupil ty smlouvy, jestli má obec nějakou možnost z nich vynalit nějaký penále nebo pokutu nebo něco takového. V rámci té smlouvy určitě ne. Maximálně můžeme řešit nějaké pozemku. Dobrý nápad. Vy na ten plot. Já si myslím, že... No, věci předmět. Tam je jakoby obecné právo na náhradu škody, které platí jako vždycky, ale jinak... Snově tam opravdu nic není. To je jako, že by hned odstoupili přes zahájení stavby. Není tam nějaký právní riziko ještě toho, když oni odstoupí od smlouvy, tak my ničím nejsme vázaný, nic tam není, žádný problém. My můžeme zahájit další kol. My v tu chvíli vlastně jsme ukončili výběrové řízení, protože jsme smlouva byla ukončena a vlastně můžeme začít dělat to samý kol. A stavba teda nebyla zahájena, i když je to vůbec? Ne, nebylo předáno staveniště. Takže nebyla zahrána stavba. Jo. Čekaj, až tady to bude za podávnou cenu. Kdyby to na tu smlouvu, že by vypověděli my, tak bychom ji museli hradit a hradit. A bylo by velký hádání, které by skončilo s tím. Tam je spíš otázka, jestli nebylo dělat nějaký obrovka. To je taky možnost. Ale tam na to zase, oni musí čerzit stavu do... Smlouva. No, tam je ještě smlouva. Tam pamatuje smlouva. Tam je mají 14 dní na předzvědě stanoviště. Na stanoviště do 14 dnů, když to... Čili by se měli oficiálně... Tak my máme právo ukončit smlouvu. Čili měli by se oficiálně vyzvat datovou schránkou, aby... Počkáme na reakci, jako ta reakce přijde na to. Aby bylo prostě poklad, protože pokud oni napodepíšou ten protokol, tak my na základu čeho se s nima bavit. Ne, nemůže podat ten dopad druhý před ukončený výběrový řízení. No, já jsem si vzpomínal. Já jsem chtěla říct, že když budeme mít ten celý křesel, tak se smíte.
že se na to může uvažovat do příštích let taková ta nafukovací hala. Nějaký režim toho dát, protože buď to tam bude muset být brát nějaký člověk, to, což se zatím nedokážu představit, anebo prostě řešit formu toho půjčování a předávání toho vybavení. Dopoledne to jasně, tam bude škola, odpoledne tam budou kroužky, atletika, fotbalisti, jako to tak jasný, to jsou dohody pro námě, a pak jsme tam nejmení, jdou třeba na 2 hodiny, tam budou zakopat nebo zahrát tenis. Tak je třeba v podstatě jít jinak předat a potom se vzít. Buď to tam bude muset nějaký člověk, nebo tam investovat nějakého obslužního systému, který je tam pustí a který potom třeba zkontroluje, že zasnou. Tak my si můžeme zeptat na modelové situace z jiných obcí, že jo, u té doby. Jasně, funguje jinak. Ale jsou varianty, buď to elektronické systémy, anebo člověk. Jasný. No tak to záleží už nějaký jako ekonomický analýzy taky. No, jasně, a stejně tam nějaký člověk, kvůli kabinám, v případě, jestli... Tak zprávce, ty hřiště mají vždycky. Já vím, tak teďka to zatím, že jo, tak se mu přidá víc peněz. Stíhat, tak se najde druhý člověk, ale to je jenom fakt jako řešení. To bude nějaký humanoid a prostě... Ale tak nečekám, že něco funguje samo. A nebo prostě zainvestovat do nějakého přístupového systému. Tak určitě. Tak to je otázka provozu. No, to by se nemělo řešit při té výstavbě. Jestli tam teda natáhnout nějaký pítko nebo nějakého elektriku navíc, prostě k tomu vstupu, aby to tam na to bylo připraven. Ten člověk, pokud tam bude, tak ale zároveň na rozdíl od toho elektronického vypouštění a vypouštění zjistí, jestli tam někdo něco poničil, nebo to jasně, jo, a to bude jasně, nějaký tam, jako přehled. Že ne, to je jasný, to... že tam ten člověk fyzicky bude muset chodit, třeba jednou denně to zkontrolovat, jo, ale jde o to, aby prostě, když to pronajmeme třeba od 6 do 8 a od 8 do 10, jo, aby v podstatě tam ten člověk nemusel být každý den do 10 do večera. Jo, ale aby prostě každý z nich dostal nějaký kód nebo něco, jo, který co by jako ho tam pustilo a třeba řeknu, že to od 8 do 10, tak aby to třeba 10.05 vyposvětla. To samý nastala situace tady na hřišti Lidka, dneska teda víceméně oni ho přidali obce, ale dřív, když to si ty obyvatelé to hřiště zakladili, tak se dohadovali, kdo na tom hřišti bude. Tak to jsou asi nějaký pravidla provozu, to je všechno jako fakt řešitelné, nějaký rozvoj, pravidla provozu. Takže to je všechno. Jak poslední věc, budu se muset sejít do konce června. Tam bude nové výběrko nebo administrátor nebo výběrko procesní a určitě tam bude ten rozpočet lidského výběrku, co myslím, že budu se sejít. Ještě připomínám změnu číslo 4, jsem poslal nějaké připomínky. Mohl poslat vyjádření, aby jsme to měli, tak to jsme učili. Bylo
na 64 čeho? Těch 60 strán. Jo, je to ty černý, to podvodní tam vzadu, tam je těch 30 stránek, to je prostě těch potře černý, tak je původní, to je jenom obsaný, jsou tam červený pasáže, které se tam vidí. No, ten začátek je důležitý, a potom tam vidí, kdy je to nevzadu obsaný. Jestli si vzpomínáme, jak jsme projednávali, tak hlavní změna je to, to navýšení, je to těch budov. Je tam přejmené. No. Zvýšení jsme jim neschválili, oni to byli čtvrtý, že jo, jenom to zarovnali, jak to bylo zubatý, někde jenom a zubatý, že to zrovnali, to na to nedošáme a to další jsme jim nedovolili. Co jsem tak jako na první čtení, myslím, že byl nebylo, jako by to v souhladu s tou studií, jako jsme se dovolili, já viděl jsem tam nějaký překvapení, myslím, že jsem byl, a kdyby se náhle viděl, něco. Už má obecní parta vyvázka elektrosokolků vlčány. To je asi jezdí tady po Pražské a na Pražskou ještě nedojede. Jezdí do Vídu. Ne, to bylo, někdo když se vidí, tak jak se jezdí. Na fotbalu, když to vidí. Ano.